Don't die. Careful, you got a bomb. Nice. Come together. Don't... He has aimbot, don't rush on him. Proč tam hlavně lezu s bombou? To je ta věc, co nechápu. Jo, má aimbot. Tohle jako sorry, já jsem ještě skočil, to mi dal do skoku jako. Shit. Krz flash, krz smoke do skoku Yeah, jako. that aimbot. Mrkneme se na to. Tohle je jako, sorry, ale tohle bylo fakt divný. Mohl mít štěstí, mohl tam dát nějaký prefire, ok, ale tak za ten report to určitě minimálně stojí. We will defeat the mercenaries. Flashback. To jako, tohle sorry, to je fakt divný. Tohle... O čem to je ta hra pro mě? Já to nechápu, jestli to za... I'm throwing a flashback. Který to byl? Teleport, fast. Golden. I'm throwing smoke. What the fuck? Lol. This is fucking awkward. Já jsem si něco kupovat, ty když měl hlavu krz dveře. To jako tyhle... Já dostanu hlavu krz dveře jako to, já jsem se ani kupovat si gunu jako tady. We will drive them from our lands. Ty král. Throwing a decoy. Já zkusím prefire nějak, který to uslyším. Já se podívám. Zajímavý štěnkace. Tak počkáme po dalším zápase. Nic, dáme si Overwatch 1, co tam chytnem. Už jsem někdy zkoušel jackpot nebo ostatní.